Mě proto poměrně nadzvedlo ze židle použití slova diplomat ve volební kampani, protože si myslím, že to je znevážení, to je hrubé znevážení práce opravdových diplomatů, nemluvě o tom, jakým způsobem se opřel do vojáků v tom, že nás zatahují do války, to mi přišlo už vysloveně sprosté. Ta naše armáda nasazuje... Naše armáda nasazuje životy za naši bezpečnost. A nejenom armáda, i všichni příslušníci bezpečnostních sborů, policisté, právě za to berou ty výsluhy, do kterých se prezidentský kandidát navážel v televizní debatě. A naopak armáda nás před válkou chrání. Víme, že armádě České republiky navíc dlouhodobě důvěřují 3/4 obyvatel Česka, a já myslím, že občané vědí nejlépe, kdo chrání bezpečnost České republiky. Takže mě mrzí ta snaha podkopávat tuto dobrou práci tisíců vojákyň a vojáků a všech příslušníků bezpečnostních sborů. Co to je diplomacie? Diplomacie je umění vyjednávat, je to obratný postup. Nejsou to laciné marketingové triky, které se daná osoba snaží přetavit ve svůj osobní prospěch. A já si myslím, že to, co předváděla minulá vláda, vláda, po které jsme zdědili i tu zahraniční politiku, že to byla spíš taková agrodiplomacie, když navštívil Andrej Babiš svého přítele Viktora Orbána v roce 2021, tak záhy poté dostal Agrofert 100 milionovou dotaci, tak mě zajímalo, o čem se tam bavili. Výsledkem té ekonomické diplomacie předchozí vlády byla již zmiňovaná téměř 100% závislost České republiky na ruském plynu.